Dobrý den. V dalším videu si ukážeme, jak přidat ke svému feedu elementy, které váš e-shop nemá, ale zbožový vyhledávač pro inzerování vyžaduje. Informaci o tom, že některé elementy chybí, vám poskytne například audit XML, který si můžete na webu Mergáda zdarma udělat. Co tedy s chybějícím elementem? Na kartě pravidla v pravém sloupci klikneme na upravit elementy a poté vybereme, který element chceme přidat. Pro dnešek volíme element param, který obsahuje informace o parametrech konkrétního zboží, jeho barvě, velikosti nebo objemu. Zároveň s elementem necháme vytvořit i proměnu, která vám v budoucnu může posloužit pro naplňování jiných elementů. Po vytvoření je potřeba tento element naplnit. V případě param to můžeme udělat několika způsoby. Prvním z nich je vytvoření výběru produktů podle konkrétního parametru, například zelený nebo červený výběr. Vycházíme přitom z předpokladu, že se parametry vyskytují alespoň na nějakém jiném místě ve feedu, například v názvu produktu. Následně tedy pro jednotlivé výběry použijeme pravidlo nastavení parametru zboží, kdy paru pro konkrétní výběr doplníme do připravené kolonky. Druhou možností je využít regulární výraz pro přepsání informace o parametru zboží z názvu do parametru. K tomu bude nutné vytvořit proměnu. Na kartě pravidla v pravém sloupci vybereme možnost upravit proměnné a následně přidat novou proměnu. Otevře se nám formulář, kam zadáme jednak název vznikající proměnné a pak také regulární výraz, s jehož pomocí chceme tuto proměnu vytvořit. My například víme, že je informace o barvě na konci názvu každého z produktů a využijeme proto regulární výraz zpětné lomítko S, plus a dolar, který vybere první slovo od konce, tedy textový řetězec od konce výběru do první mezery. Dá se tak použít pouze pro jednoslovná pojmenování, což ale u barev nevadí. Na testovacím textu vidíme, jak zvolený regulární výraz funguje. Vytvořená proměnná nám poslouží jako náplň v pravidle přepsat. Jako element zvolíme param a s využitím značky procent do něj doplníme požadovaný obsah. Pro jiné umístění stačí využít jiný regulární výraz. S požadavkem na vytvoření regulárního výrazu na míru vašemu feedu vám klidně pomůžeme, stačí se ozvat na technickou podporu.